Kdo ovládá přítomnost, ovládá minulost. Román George Orwella 1984 nyní na CD. V hlavní roli Jiří Ornest. Proti mně stojí obrovská síla, ale přesto jsem v právu. Dále hrají Boris Rezner, Luděk Munzar, Rudolf Hrušinský starší a další. Cokoliv strana považuje za pravdu, je pravda. Děsivý svět románu 1984 nyní na CD z vydavatelství Českého rozhlasu Radioservice.